Újezd nad Lesy jako čtvrt městské části Praha 21 nabízí perfektní vybavenost pro pohodlný rodinný život. Vaše děti zde mohou navštívit mateřskou, ale i základní školu. Ty vole, já nemám registračku. Zatímco budou hrát fotbal v místním fotbalovém klubu, nebo se budou sebe zdokonalovat v umělecké škole, vy si dáte pauzu ve zdejších kavárnách nebo restauracích, nebo si skočíte nakoupit do jednoho ze supermarketů. Společně pak můžete navštívit největší les na území Prahy. Nedaleký Klánovický les, který můžete využít ke znovudobytí a relaxaci. A pokud byste nechtěli jezdit autem až do centra Prahy, můžete využít vlakovou stanici Praha Klánovice, která je vzdálená 5 minut autem. Cesta na Masarykovo nádraží vám tak zabere celkem asi 25 minut. A proč vám to říkám? Protože tady můžete žít. Můžete si tady postavit rodinný dům a naprosto spokojeně tady bydlet. Tenhle pozemek je jedinečný v tom, že jste v jednosměrné ulici a budou tudy projíždět jen vaši sousedé. Současně je Onšovecká ulice prakticky hned z kraje újezda ve směru do centra. Celková plocha pozemku, kterou budete mít k dispozici, je krásných 709 metrů čtverečních. K tomu ještě přičtěte zastavený pozemek s domem o výměře 176 metrů čtverečních, který je určen na velkou rekonstrukci nebo demolici a máte nádhernou parcelu o celkové výměře 885 metrů. Díky stojícímu domu máte přípojky vody, kanalizace, elektřiny, ale i plynu vyřešené a můžete se na ně rovnou napojit. A nemusíte se bát ani o sousedy. Vedle vás bude žít naprosto fantastická rodina s dětmi, která začne brzy také stavět. Tak se mi ozvěte. Probereme spolu detaily a domluvíme se na společnou prohlídku. Budu se moc těšit.